Ahoj přátelé, já vás zdravím z Rumunska, jsem na své cestě ze Žďáru nad Sázavou do Azerbajdžánu, která mi potrvá, teď už jenom cirka 60 dnů, dohromady 100 dnů. A za celou tu dobu, co jedu, tak jsem obdržel od lidí spoustu nezjištné pomoci. Když jsem si vlastně uvědomil, že pomoc má pákový efekt, kdy na jedné straně houpačky vy můžete pomoci málo a na druhé straně houpačky to udělá hrozně moc. A je to jeden z důvodů, proč já jsem se rozhodl, že chci taky pomoct. A to tím stylem, že jsem se rozhodl spojit s domestiky, což jsou cyklisti, kteří jezdí proto, aby podporovali hospice v České republice a zároveň lidem dávali povědomí o tom, co to je paliativní péče. Pokusím se vybrat na zbytku mé cesty 159 000 korun. Pro lidi, kteří ty peníze potřebují mnohem víc, potažmo tu pomoc, mnohem víc, než kolikrát my v našich životních situacích. A já bych byl hrozně rád, kdybyste se i vy se mnou přidali na tady tu houpačku pomoci a tím společnými silami podpoříme hospice v České republice a zároveň zvýšíme povědomí o paliativní péči. Předem bych vám chtěl poděkovat za jakoukoliv pomoc. Nemusí být nutně finanční. Budu rád, když moji výzvu přesdílíte na sociálních sítích, aby se dostala co nejdál, aby víc lidí mělo povědomí o tom, že hospice jsou potřeba, že paliativní péče je něco, co existuje. Moc vám děkuju, mějte se hezky a jedem, je to jízda, pojedeme bomby. V životě jsem nebyl živější, než jsem teď a doufám, že to bude pokračovat co nejdýl. Mějte se krásně, díky moc.